Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u dnešních večerních zpráv stanice CNN. Mám pro vás jednu tragickou a nikým neočekávanou zprávu, která se odehrává tam, kde by to nikdo neočekával, a to je po celé zeměkouli. Vědci z výzkumného ústavu NASA dnes oznámili, že s velmi velkou pravděpodobností dnes přijde konec světa. Ano, slyšíte správně. Na Zemi míří obří asteroid, který by měl dorazit někdy kolem 3. hodiny raní a jeho náraz bude tak velký, že celá zeměkoule exploduje. Žádám vás o zachování klidu a doporučuji vám strávit své možná poslední chvíle s těmi nejbližšími, alespoň budete mít jistotu, že jste své nyní již naplánované poslední chvíle strávili s těmi, kdo si to zaslouží. Toto je drtivá zpráva, kterou jsme vám dnes byli nuceni přinést. Loučí se s vámi Prokop Buben. Přeji krásný zbytek dne.